jsme v Zádvarje, hned vedle, jak je Gorní Brela, sjezd Šestanovač. A je tady vyhlášený, takový ten vyhlášený trh Zádvarje, to je vyhlášené široko daleko. Bývá to každé úterý. A říkáme, zajedeme se sem podívat, mohlo by to i zajímavý a docela se na to těším, tak uvidím, co tam bude. Vím o tom už hodně roku, ale vždycky, jak si nebyl čas se tam stavit, nebo jsme tady nebyli poblíž. Teďka jsme v Brele ubytovaní na 5 dní, tak jsme řekli, že sem zajedeme. A policia. Oni mají Fordy, jsem nevěděl, že mají Fordy policajti. A i tady by se dalo třeba zaparkovat, vidíš taky. A malý, tady je Tommy, pak kdybyste třeba měli žízeň. Dobrý. Požalio sam te ženu, ne mogu auta izle od opa. Ne vidi, vej, potem. Babce háčky. Dobre. Pilky. Všecko, jo? Pěkné. Ono tady kupit, podívej. Co? Ono. No. Ano, na prase. A malý. Rožení na prase. Rožení na prase, dívej. Hadica na sprchu. Ty, Manko, tady jsou peníženky, vidíš? A ty jsou jeten, teda. Dobrý, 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 ale kde to vzali také peníženky? A dívej, hrozné kolo. Tady je všechno. Dívejte, pamatujete si ty lasery s těma násadama? Ano. A to už mu několikrát zmoklo, ty krabičky. Grilovačky, no, dívej. Ano, ano. Do roštu ty lopatky. Ano. Kolíčky, ukaž, nejsou to ty. Jsou. Ale oni jsou takové kratší, oni ti Chorvati mají ty delší. Tak tady jsou i delší vzadu. Ne, víš máš... toto, že mají takové hodně dlouhá, ty tam to mají. Lepače na muchy, no. Použij, to našel v moři, ne? Thank you.
Jo, zajímavé, Barto. Já bych si asi koupila ty jedy. To je co? Ante. Ať se děláš. Co tam ta baba mu dá? Co ta baba mu tam dává? Daj Bože, chodí ti na nám prodáš. Jo. Jo. Povečaj, dozu. Už není, no. Jeli jsme pozdě, ale však to nevá. A ty si nakoupili peku, vidíš, ko, Poláci. A malý tady nějaký trh, co tady je za trh? Co to je tady za trh? Tržnictví? Tržnice, no dívej. Tam podívat. Tady jsou ty sušené masa jejich. Ej, vole. To je jenom maso. Tady je hodně ovoce, no. Tam kolem silnice spíš byly také ty zajímavosti. Tady je... Co? Lokše. Tam ty zajímavé věci jsou tam kolem té silnice. Toto jsou všechno také spíš ovoce, zelenina. Ne. Tady nic, je, že to víno, víš, to je vedle. Jak, jako víno chceš nějaké? Ne, vy se říkali, že koupíme milkový zelený. Jako, jo, tady jako, toto, jo? Tak ukáž, tady, dobře, dám. Merlot, tak vezměte ten merlot ve skle. Ovo je merlot i ovo je merlot. Já ću uliti da probate, bylo by puno bolje da je ohlađeno malo. Ali vrućina je, ali vino je garant savršen. Ja, že si... Co? Aha. Otvíráky. Ještě si než všechno. Mámo, zlatý klíč. Co to je za hod? Nepřečteš to? Co nepřečteš to? United States. Dolar. Dolar. Jeden dolar. A mali, tam už je konec, ne? Tuším, hem vzadu. Zádvar je, trh. Každé úterý od 7 do 2. Pivo,
Každé úterý od 7 do 2. Všeho chuť. Od zrzavého šroubku až po... Až po letadlo. Ale ty bíky jsem tu neviděl, jak říkali. Ty bíky, ty zvířata. No. A to je možná někde bokem, víš? A my jsme to tenkrát viděli tady u té benzinky, jak jsme jeli. No, ale to ví teďka, kde to prodává. No, tady je hospůdka, tady se sedí. Já bych možná, a vezmeme si maso nebo radši to kuře, ne? Nebo to maso, co byste si dali? A neochutnali bychom i tak, však jenom jednu kuře. Můžem. Tam se grilluje maso jehněčí a tady se to konzumuje. Muzika k tomu, no tak to má být. Pani má upáčky sír, no vidíš. A i kameně, no ty vole. To jsou umývadla, kamarýde. To víte to? A malý, tady mají česneky za 8, dívej. Ty rajčátka, to je úroda, to jsou rajčátka teda. Akcie. Šutek, hala. A už jde vidět, že už je tak trošku jak kdyby končí, že? Všimáte si, jak to řídne, že už? Tak šel bych pro to kuře teď. Je 11:45. Odneseme to do auta, toto teda. Už to prozídlo, ale že? Už to končí. Brambory. Krumpír. Pošta, no. Balíčky, vole, na to. Oj, pan poštár. No, jako jo, asi jo. Proč nejde jako? A tady, co je parkovacích míst, dívej. A že v těch 10 ještě to jako bylo úplně, to ještě žilo, že? A teď je 11:30 a už se to jaksi rozprchlo, prodali všetci. Jo. Ano. A vy jste jí řekli? Já jsem jí řekl, na to naře... Já říkám, nařezájte, my máme svíňačinu objednanou, tak se usmál, asi nejsme první. Vlastně. No. Tak
tak platili jsme 3,13, tak tady nechal 4 eura za natrávy. Jo. Tady je pár, ty, já bych člověče, kdybych sem popojil, ale bychom se tady pak najedli. Tady je parkoviště, tady je plat teda. Ale to byl, jako nebyl, víš, to asi jsou všechno. Já vím, no to bylo samozřejmě tady plné, jasně. Parking, a to bylo kdysi možná, víš. To jsou ty klasické chorvatské zvířky. Ano. Ano. No. Peníze, ne? Jak to hledat? Tak bych to auto hodil sem někde. Tady ve stínečku, kořád. Tady dívej, hen pod stromem, ve stínečku, kořádko. Teplé. Tady bychom si sedli na zvíř. No, já bych to jako tak bral možná, to by bylo možná i lepší. Tak. Ale za minutu jsme na zvíř. Třeba tam taky nebude žádný proud, ne? No, však podíváme se. No tady jsou jakousi židličky, jako si odpočívat. No. To je bar, ne? To by byla, že to je jejich, jako, to je nějak, jejich nějaké, jako, že... Nebo tady, tam, a oni tam taky u toho maso, dívej. Oni se tam taky šli najet, vyloženě. To je nějaký ústíplý bar, podle mě, a i záchody hrůstou. Ale oni to tam žerou, to vyloženě, oni si vyloženě koupili maso. Ukáž. To je vlastně to, jak jsme viděli tu elektrárnu, ne? Tak něco podobné, že jsme kousek dál. Dívej se, Evi, dívej tady ty zítky, tady jsme se mohli pěkně najest. To je jenom taky čůrek. Ale dívej na ten, jak je to vymleté, ta skala, že? Co ta voda udělá, že, vždycky? Za ty staletí. Co se bojíš? To je to má? Se chytla, že o, to je průhledné. Na Skyfall. No, ne, to je Skyfall. Jak se to jmenuje? Skyfall, počkej. Skyfall byl James Bond, to je Skyfall. Skyfall, manko, byl James Bond. Málo vody. To je houpe, nehoupe. No. To je fuj. Já tam slyším dole mají lidi nějaké, hulákat. Tam jsou nějací lidi dole, no. Někdo se tam koupe, asi to vypadá. Čeká, vím, oni se tam koupou. To musí být studená voděnka. To je stejně, představ si, že toto udělala voda, že? To vyřezala do té skale, že? Za ty tisíce a tisíce let. Nebo stovky, tisíce. Tam je ještě jedna vyhlídka. Ano, já vím. Tady jsme se mohli najest.
Kde to je ta vyhlídka? Až tam vzadu je naš. Ty, jaká zima z toho letí, ty brďo. No příjemně konečně. Jo? Ale jak od té, jak od té vody letí úplně zima? Nevidíme, no. Co? Ne, on je tady pod náma. Fíha. Jaká zima? Od té vody. Jak se tam můžu koupat, to musí být námrazat. Ale mámko. Tam jde o zážitek. Ano. Víš, tyto řídky to oni stavíjají. Tady bude i světlo na tahle elektrika, to vypadá, hen jsou dráty. Tady je ten zvířecí trh, ale už je to pryč. Tady je i grill, dívej, tady jsou také stole. Tady bychom se mohli najíst. Já nevím, jestli ty bys třeba, doby, jestli i tady to třeba bylo, že? Už je to pryč, ale všecko. Dívej, tady je taký stůl, aj. Mámko, stůl. Tady bychom se, tady bys, a malý, tady bychom se mohli teda najíst. Jo. Co říkáš? No tak. Tak sem zajdeme pak. Vidíš? Ano. Hala. Tak jdem. Kde se sejdeme? Oběd, no. Oběd po chorvatsky. Máme vyprážané kuře, chlebíček, okurky. No. Najíme se a pokračujeme. Ano. Dobré, klidně to polož tam. Tak, dobré, dobré. Dobré. To nemá, tak se přegulí. Tak se přegulí, dobré, pojď. Jaké to je teda? Výborné. Že? Kuře na lavičce. Jdeme na tu bosa se sem dojedla nažrat. Tam se mám dal kuře, tam si běž boso. Šup, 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 šup. Hm? Jak to tam? Dobré.